Jednoduché konstrukce pomocí kružítka, cvičení dvě, přečteme si zadání. Prohlédněte si obrázek a rozhodněte, která tvrzení jsou správná. Správná tvrzení označte křížkem. Prohlédnu si obrázek a udělám si k tomu několik poznámek. Takže co vidím? Vidím trojuhelník RST, no a pro, přeměřím si jeho strany, takže strana RS, ta je dlouhá 4 cm. Přeměřím si stranu RT, tam měří 3 cm. A přeměřím si stranu TS nebo ST, tam měří 2 cm. Tak, co tady vidím dál? Vidím zde kružnici, no spíš část kružnice R tam má střed v bodě R a poloměr to je ta strana 3 cm. Co tady vidím ještě dál? Kružnici S se středem S a poloměrem 2 cm. Tak. Myslím, že jsem si podrobně prohlédl ten obrázek a mohl, mohu se pustit do těch tvrzení. Tak jdeme na to. Abychom narýsovali trojuhelník o straně R, er, strany RT rovná se 2 cm, kružnice R musí mít průměr 2 cm. Tak pozor. Tady o straně RT ale 2 cm, ale tady jsem naměřil 3 cm, tak tady už je chyba. Tady by měly být 3 cm, takže já už tady nic křížkovat nebudu. Kružnice R musí mít průměr 2 cm. Pozor, takže průměr to je přes celou kružnici. Tohle je poloměr, průměr je dvakrát větší, takže tady by muselo být 6. Takže tady nebudu nic křížkovat. Druhý výrok. Abychom narysovali trojuhelník o straně ST, tady rovná se 2 cm, tak to odpovídá. Kružnice R musí mít průměr 2 cm, takže kružnice R ne. Kružnice R s tímhle nic nemá společného. Tady by musela být kružnice S a průměr. No pozor, tohle je poloměr, takže průměr to je dvojnásobek. Takže 4 cm. Zase tam nebudu nic křížkovat. No tak to je aspoň to třetí tvrzení, aby bylo pravdivé. Abychom narýsovali trojuhelník o straně ST rovná se 2 cm. Délka úsečky. Délka strany ST rovná se 2 cm. Jo, tak to je v pořádku. Kružnice S musí mít poloměr 2 cm. Ano. Tady ta kružnice, my jsme si to tady na začátku napsali. Takže tady to křížku. No snad jsem to vyřešil dobře. Jo, svítí to zeleně. Tohle nebylo úplně lehké. Tady bylo hodně potřeba přemýšlet a důležité bylo si na začátku pořádně prohlédnout obrázek a zjistit, co se zjistit dalo.